Dobrý den a vítejte u dalšího dílu mojho čtenářského deníku. Já budu pokračovat vlastně v knížkách, které se věnují sci-fi filmům, protože minule jsem se věnoval Star Wars nebo publikacím o Star Wars. Dneska trošku zvážníme, hodně zvážníme, protože řeč bude o knížce Zóna od spisovatele Jeffa Ryera. To je autor, který v našem regionu není až tak známý, on je úspěšný spíš na angloamerickém trhu. Je to spisovatel, esejista, hodně se věnuje kultuře, občas píše i o historii a o společnosti. A Zóna je právě film. Je to knížka, která se věnuje filmu Stalker od Tarkovského, což je kult, klasika, kterou já mám rád. Viděl jsem ten film několikrát. A byl jsem proto hodně zvědavej na to, co se v této knížce dočtu. Dyer píše hlavně o tom filmu, nepíše o knižní předloze bratrů Strugackých. Ti se mihnou asi jenom na dvou nebo na třech místech, kdy se rozebírá jejich zásah do scénáře, nebo respektive jejich tvorba scénáře a snad ten scénář upravovat s režisérem a jejich odlišní pohledy Tarkovského a Strugackých. Ale to je všechno. Pak už se Dyer věnuje vyloženě tomuhle snímku. A on... Pájeme tady vlasy. On vlastně rozebírá chronologicky ten film, scénu za scénou, a říká k každý svý scéně nějaký své poznámky. Někdy jsou to poznámky zajímavé, někdy jsou to poznámky spíš zbytečné, nebo zbytečný, jsou to trošku jako Captain Obvious poznámky. Když se snaží popisovat vlastně cestu těch tří mužů napříč Zónou a jejich konflikt, který v té zóně vznikne, tak on vlastně jenom přivypravuje to, co se děje ve snímku. Ty muži, Stalker a dva návštěvníci, jejich konflikt v tom filmu je hodně doslovný a nemá moc prostor pro... Už tady trošku blbne světlo. Nemá moc prostor pro jako jiný výklad, takže Dyer vlastně ani jako nemůže nic moc nového dodat k takovým scénám. Na druhou stranu hodně zajímavý poznámky má třeba k úvodu a ke konci filmu, kdy jako se to neodehrává v zóně, ale odehrává se to vně zóny a reflektuje vlastně vztah společnosti nebo té země v určitý zóně a nevěnuje se přímo tomu tajemnému území. A my díky tomu postupujeme krok za krokem tím filmem a Dyer je částečně vypravěč, částečně má trošku profesorské poznámky, ale ty poznámky, které jsou, řekněme, seriózní, nebo... Ne, to světlo štve, pardon. Ty poznámky, které jsou... seriózní vyvažuje takovým fanouškovským subjektivismem. On se netají tím, že je velký milovník toho filmu, že ho viděl mnohokrát ho viděl. A nesnaží se jako nějak poučovat, nesnaží se svoje argumenty klást nebo dávat jim váhu jako směrodatným myšlenkám. On se vstaví do role člověka, který je fanoušek toho filmu a nějak ten film vnímá. A to, jak v té knížce o tom filmu mluví, to je stejný, jako kdyby s váma seděl v baru a snažil se s váma mluvit o tom filmu a říkat vám pouze svůj pohled na věc. Není to žádný snědodatný přednášení. Což je právě hrozně osvěžující číst o takhle vážném a takhle náročném filmu takhle odlehčený výklad, když to jako zhrnu jednoduše. Knížka sama o sobě není moc dlouhá, přečtete to za 3 hodinky, si troufám tvrdit. Je to dáno hodně tím, že kromě jako malýho formátu a dost roztáhnutý sazby, je tam uvnitř knihy i hodně poznámek. A ty poznámky ne vždy jsou nutné a občas člověka nutí přeskakovat. Mluvím například o pasáži, která má asi 3 stránky, kdy Dyer píše, nebo Dyer vzpomíná na svého psa, a mluví úplně zbytečně o svém psovi, nebo mluví o svý bývalý partnerce, se kterou žil a vzpomíná vlastně
nějaký scény ve Stalkerovi, který mu popisuje, vyvolají určité vzpomínky na jeho osobní život. A ten osobní život popisuje v poznámkách, které jsou pod čarou. A ty poznámky jako občas člověka nutí popisovat, protože se málo kdy opravdu hodně týkají filmu Stalker. Často s tím nemají nic společného. Takže pokud budete tyhle ty jakoby doplňující poznatky Dyerovi přeskakovat, tak to přečtete ještě rychleji. Na druhou stranu některé ty poznámky jsou důležitý, protože hodně, hodně doplňují ten film. Dyer mluví o tom, co viděl, co četl, co nakoukal, a on opravdu viděl hodně věcí a hodně filmů. O některých jsem se dozvěděl z té knížky, popoví o existenci těch filmů, což není zase tak překvapivý. Já nejsem zrovna filmový maniak. Nejsem jako náročný divák, takže filmy, které jsou inspirované Tarkovského Stalkerem, nebo naopak, který inspiroval Tarkovského Stalkera, většina těch filmů nejsou zrovna jako snímky, po kterých bych já šel a sám od sebe bych je automaticky znal. Teprve díky této knížce se to můžu doplnit. A vlastně podobně to funguje třeba s literaturou a s dalšími popkulturními poznámkami, který Dyer v této knížce má, a nebojí se je vlastně všechny do toho svého vyprávění naflákat, ačkoliv občas tu pozornost odvádí trošku jinam a je to trošku rušivý element. Ale to se vlastně asi dá očekávat, protože, jak jsem říkal, je to vložně subjektivní nadšenecká esej o jeho vnímání filmu Stalker, a s tímhle přístupem tu knížku berte, protože to není žádná, není to titul, který byste mohli použít na FOMU jako do odborné literatury. Je to vyloženě fanouškovský psaní o srdeční záležitosti. Pokud tu knížku koupit, záleží na tom, co jsem říkal. Pokud jste fandové filmu a nemáte o to s kým pokecat, tak vám určitě ta knížka udělá radost. Pokud jste fandové filmu a rozebíráte to často v baru nebo s někým, kdo to viděl taky, tak je to zajímavý doplňující čtení. Ale pokud jste film Stalker neviděli, neplánujete ho vidět, nebo se na něj teprve chystáte, tak počkejte, ta knížka to spoiluje. Ona opravdu počítá s tím, že ten divák, možná ten čtenář je divákem filmu a ten film hodně, hodně nakoukal a ví přesně, na jaký scény se naráží. Takže je i jako poměrně doslovný, co se týče příběhového postupu, a ty scény vlastně převypravuje znova, a tím pádem, pokud jste Stalkera neviděli, tak se čtení tyhle knížky ochudíte o ten zážitek z filmu. Proto pokud se na ten film dobře chystáte, tak se tu knížku ještě počkejte. Tolik za mě, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau.